No, a pak se mi stalo, že jsem, protože mám rád ty, prostě tu ajurvédu a jógu a tyhle věci, co se týkají ty Indie, tak jsem se dozvěděl, že někde otevřeli ajurvédskou masáž olejovou. A tak jsem říkal ženě, že bych si tam zajel, a ona říkala, no tak si vem radši navigaci. Já pám, no to si vemu, ale kdybys mi to tam nakódovala, tu ulici, já ti řeknu tu adresu a to, tak ona mi to tam nakódovala. No a tak já jsem to jako, to jsem vyjel, zmáčnul jsem to, teď ten ženský hlas mi říkal, jeďte rovně a jeďte tam a tohleto. A teď jsem jel a už jsem tam přijížděl k té vile, kde měla být ta masáž, jenže tam nebylo, a ona už to hlásila, že už se tam blížím, no. Jako a to, jenže tam nebylo místo na zaparkování. Tak jsem to přejel o dvě ulice dál, no a teď jsem, tam jsem, mi podařilo zaparkovat, vystupuju z toho auta a beru si to samozřejmě, aby to někdo neukradl, no. A dal jsem si to do kapsy tu. No a teď jsem šel po ulici, najednou proti mně nějaký chlap šel a z té kapsy se mi ozvalo. Jeďte 200 metrů rovně. Zahněte doprava. Já jsem šel a dostal jsem se k té vile přesně po 200 metrech. Zazvonil jsem a otevřela mě taková hezká holka a to jsem ještě nevěděl, že to je vlastně ta masérka. Jo. A tak jsem, jako šel jsem dovnitř a teď najednou se mi z kapsy ozvalo, pozor! A ona nevěděla, co se... Teď tam byl masážní stůl a vedle věšák a ona, tak jsem si dal tu bundu s tou navigací na ten věšák a ona povídá, pane Sobota, chcete gumové kalhotky nebo budete nahý? Já se říkám, nejsem zas tak starý, abych musel mít gumový. Tak pojám, no tak já budu teda nahý. Tak dobře, jak jsem si lehl a ona mě začala polejvat tím olejem, jo, protože, a to ležíš jako, ne jako zády, ale jako normálně, jo. Normálně ležíš. Břichem vzhůru. Břichem vzhůru. Teď ona... Začala tadyhle někde a to a teď jela dolů. Nejednou, když se začala blížit. Víš, kam? No, no jasně. Tak se ozvalo, pozor! Zahněte doprava! A já vám... To nic, to manželka. Ona mě... No, teď jsem jí to nechtěl. Jsem viděl, ale jak ona se začala trochu klepat. A tak mě rychle dodělala. Jsem se oblík a zaplatil jsem a když jsem si vzal tu bundu,
tak se ozvalo, otočte se do protisměru a jeďte rovně.